Krásný den čeká vás týdenní přehled událostí v Uherském Brodě. Město plánuje výkup pozemků. Chce tím vyřešit dlouhodobý problém s vlastnictvím půdy v katastrálním území obce Korytná a v okolí restaurace Balkán. Občanské sdružení singulárních podílníků, tedy spoluvlastníků lesních pozemků na katastru obce Korytná a pozemků restaurace Balkán, je v likvidaci. Sdružení dlouhodobě zatěžoval problém spojený s velkým množstvím spoluvlastníků daných pozemků, kteří buď zemřeli, anebo o svém vlastnictví vůbec nevěděli. Proto do hry vstoupilo město, které se rozhodlo, že problém vyřeší výkupem a směnou pozemků. Chceme, aby o pozemky a vlastnictví jednotlivých singularistů bylo postaráno. Zároveň se obáváme, aby jednotlivé podíly a jednotlivé majetky a nemovitosti nebo povinnosti vůči lesům nechátraly, a z toho důvodu vlastně zahájilo výkupy jednotlivých podílů. Aktuálně má město více než 51% v majetkoprávním vypořádání v oblasti Korytná. Jde o zhruba 130 hektarů s hodnotou téměř 22 milionů korun. Máme více jak 50% pozemků. A tím pádem vlastně můžeme s daným pozemkem hospodařit, poněvadž budeme hlasovat, a tím, že hlasujeme mezi ostatními spolupodílníky a máme většinu, což je na těch 51%, tak vlastně můžeme tento pozemek a toto vlastnictví manažovat. Obdobná situace i u pozemku, na které stojí budova restaurace Balkán. I v tomto případě město jedná o způsobu vypořádání. Současně řeší s jednotlivými spolupodílníky výkupy a nájemní smlouvy. Zastupitelé tyto kroky schválili s tím, že celková cena nemá přesáhnout 13 milionů korun. Už šestým rokem se v Uherském Brodě koná seminář lidových tanců. V letošním roce se zájemci naučí třeba základním krokům tanců z okolí Korytné. Školní jídelna základní školy na Výsluní se opět po roce zaplnila tanečními páry. Konal se tam už tradiční seminář Učíme se lidové tance. Ve čtyřech lekcích se účastníci mohou naučit základy nejen kopaničářského čardáše, ale třeba i tance z Korytné. První lekce lidových tanců byla takzvaně ze sásky, že něco takového by se mohlo udělat, tak jsem to zkusila a přiznám se, že jsem nečekala, že prostě bude čtvrtý, pátý, no v té době, že bude nějaký šestý ročník, mě vůbec nenapadlo. Taneční lekce se u lidí chytly a dnes je zpravidla navštěvuje téměř 40 tanečníků. Někteří přijdou poprvé, ale jsou i ti, co se každý rok vrací. Máme tady některé, já jim lidově říkám ovečky, kteří chodí vážně fakt těch 6 let, že je tady člověk potká každý rok, alespoň třeba na jedné, na dvou lekcích. Potom tady mám lidi, kteří se ukážou jednou za rok. Mám tady lidi, kteří začali třeba chodit v polovině a snaží se potom teďka chodit jako zase každý rok, že je to chytlo. Pravidelným účastníkem je i Jan Rapant, který stal u zrodu semináře. Je totiž primášem hudecké muziky Kopaničár, která tanečníky pravidelně doprovází. V rytmu lidové písničky se hned tančí lépe. Rád si zaspívám takové ty písničky, které zpívával náš otec. Třeba kdo to na mě žaluje, kdo to na mě svědčí, že jsem zabíl jeleňa v chocholandskej seči. A za doprovodu souboru Kopaničár proběhnou i další lekce, které se budou konat 20. a 23. března. Nadšence čekají ještě tance z oblasti Hudska a Sedlcka nebo slovenské Zlubiny. Darovat brýle potřebným mají možnost lidé z Uherského Brodu a jeho okolí. Oblastní charita totiž vyhlásila sbírku dioptrických brýlí, která potrvá až do 15. května. Oblastní charita Uherský Brod vůbec poprvé zorganizovala sbírku dioptrických brýlí, které poputují k chudým lidem do Asie, Afriky nebo Latinské Ameriky. Možnosti darovat staré a už nepoužívané brýle, které jsou ale pořád funkční, využilo mnoho lidí. My vlastně takto vypomáháme charitě v Jablunkově, která má už kontakty do těchto zemí, a my jim ty brýle posíláme, oni rozesílají dál. Sbírka běží 14 dní a lidé už přinesli téměř 60 dioptrických brýlí. Jedinou podmínkou je, aby nebyly poškozené, bez klíček nebo se zlomenou obroučkou. Ty brýle, to je taková obyčejná věc pro nás tady v Česku. Kolikrát jich máme v šuplíku 5, 6, někdo mění jak modní doplněk ty brýle. A pro lidi z jiných zemí, z Afriky a Latinské Ameriky, to je věc, kterou si třeba nemůžou dovolit ani za celoroční plat.
Lidé mohou darovat nejen brýle pro dospělé, ale i pro děti. Pracovníci Charity Jablunkov je vyčistí a pomocí optometristy rozstřídí podle dioptrií. Ta Charita Jablunkov, nebo ti naši kolegové, mají už na to lidi, kteří rozliší, které brýle komu patří a dají je těm potřebným. Oblastní Charita vybírá nepoužívané brýle ve všech zařízeních spadajících pod Uherský Brod a okolní obce, jde třeba o Dolní Němčí, Vlčnov nebo Korytnou. Sbírka potrvá až do 15. května. Základní škola Havřice uspořádala Den otevřených dveří. Rodiče, ale také budoucí žáci si tak mohli prohlédnout zázemí školy i zdejších kroužků. Základní škola v Havřicích pořádá Den otevřených dveří jednou do roka, většinou pokaždé před zápisem do prvních tříd. Rodiče tak mají příležitost seznámit se nejen s prostředím, ale i s vyučovacími metodami a volnočasovými aktivitami. Snažíme se rodičům ukázat činnost školy. Vzhledem k tomu, že se s nima vídáme pouze jenom o třídních schůzkách, tak chceme, aby rodiče přišli do školy, viděli děti v akci, viděli nás v akci, jak učíme, co všechno jsme schopni dětem předat, co všechno jsme jim schopni nabídnout. Škola sází hlavně na zájmovou činnost. Existuje proto celá řada kroužků, které děti mohou navštěvovat po vyučování. Třeba hudebně pohybový, počítačový, čtenářská dílna nebo jazyková konverzace. Sázíme také na to, že jsme schopní a erudovaní vyučující, kteří mohou předat dětem maximum zkušeností. V současnosti školu navštěvuje 86 žáků. V letošním roce bude z pátých tříd odcházet 22 páťáků. Uvolní se tak místo pro 20 prvňáků. Už v průběhu roku zve škola děti z mateřských škol, aby se s prostředím seznámili a nebyli u zápisu nervózní. Ten se uskuteční už 4. dubna. A to je všechno. Magazín z Uherského Brodu končí. Opět se těšíme příští týden. Na viděnou.